Ahoj kamarádi. Zdravím tě od divoké růže. Je takové sváteční ráno 1. července. Tak si myslím, že v té sváteční chvilce patří i chvilka poezie. Počkejte, jenom si zapálím čibuk. Josef Václav Sládek, Včelka. Včelka lítá sem a tam, od fialek růžičkám. Od růžiček vlípy květ, všude sbírá sladký med. Na jabloni, na máku, od rána až k soumraku. Od jara až k jeseni lítá květnou zelení. Už je květů čilý host, až je v úlu med dost. A když zasněžen je úl, má vždy sladký dí, plný stůl. Ať je zima, ať je let, vzpomíná na letní květ. Vzpomíná na slunka jas, čeká, až se vrátí zas. V létě práce, v zimě klid, kéž nám všem tak mohlo být. Josef Václav Sládek. Kamarádi, horké měsíce vrcholí, začíná červenec. A na kempech je příjemný. Včera na konci školního roku jsem drazil přespat tady na divokou růži a vůbec toho nelituju. Neznám moc lepší způsob, jak tak nějak přivítat léto, přivítat prázdniny a užít si to prostě v přírodě. Ten začátek léta, prázdnin, paráda. Udělal jsem si oheň, přespal jsem, teď jsem po snídani, je 1. července ráno a posílám vám vlastně takovou zdravici a sváteční chvilku poezie. Chtěl bych pozdravit mé milé Lančovi. Zdravím na dálku, mám je moc rád a chtěl bych pozdravit všechny své věrné posluchače, odběratele, chcete-li influencery a zejména dva statečné kluky, Martina a Františka. Ahoj kamarádi, kteří se nebojí ničeho a stávají se z nich osobnosti a to je super. Tak kluci, doufám, že někam vyrazíte a že se třeba uvidíme v neprostupných džunglích, na skalnatých plesech, na stezce, která je suchá a nad níž je mokré nebe nad hlavou, prostě v lese. Tak ahoj, já to jdu vypnout a jdu se věnovat pomalu balení a odchodu zas do dalších částí naší krásné země. Ahoj.